Tak hul to. Hoši, kurva, hejte. Ty pičo, hoši. Sram? No, nemka to mít. Prvá. Čekajte. Dobrá, jedem, jeď, kurva. Jedem. Buska, vole. To bylo, to jsi posral, ne? Úplně také brapy. Pojď. Klidu. Mrtky v hubě. Jeď, kurva. Fuj, pičo. Ty jsi zposr. To byl dobrý brab. Tady, vole. Hej, co to bylo za brab, vole.